Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Já jsem Vítek Chmelík a tohle jsou otázky od fanoušků. Takže kam chodím na školu? Chodím na školu do Pisárek na obor pečovatelské služby. Je to obor bez maturity a je to na 3 roky. Kolik mi je? Bude mi 21. Koníčky mám kuželky, oblíbené jídlo, pizza. No, pak je otázka, které jídlo nenávidím, tak to je špenát. Nejoblíbenější barva černá. Ano, mám 4 sourozence. Jestli dělám nějaký sport? Ano, dělám zároveň sport, který je můj koníček, takže to jsou kuželky. Oblíbený film? Třeba Titanic. Tak tohle by byl konec mého videa a já doufám, že se vám video líbilo. Kdyby ano, dejte like, kdyby ne, dejte dislike a prosím pište další komentáře pod video. A můj Facebook máte v popisku videa. Tak zatím čau.